Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na tuto neuvěřitelnou krásku od společnosti Bull Armory. Jedná se o model SAS-2 Tech 5. Tohle vlastně označení už nám říká spoustu o té pistoli. Bull Armory, to znamená izraelský výrobce, který dělá 1911, 2011 a podobné věci, za mě v dobré kvalitě. Ale zároveň SAS-2 je vlastně jejich model s dvouřadým zásobníkem a Tech 5 znamená taktická verze a 5 je 5 palců, tedy délka právě tý hlavně. Takže už takhle na začátku jsme se dozvěděli relativně dost věcí. Já jsem to samozřejmě nastrojil, dal jsem sem svítilnu, což je Streamlight TLR 10, vlastně s možností jak přísvitu, tak i laseru, a nahoru jsem si dal Holosun, takže je to vlastně ten model 508T, který tam krásně na to právě sedne. Takže už za mě takhle pěkně v základu moc hezky řešená pistole. Pojďme se podívat na různý parametry, které by vás mohly zajímat. Kapacita zásobníku 18 ran, jelikož, jak jsem říkal, je to dvouřadý zásobník. Zároveň tady máme tedy 5 palců dlouhou hlaveň, máme to vráží 9x19 Luger a můžeme si ji zakoupit jak v týhle stříbrný, tak i v černý verzi. A to jak s 5 palcovou hlavní, tak i 4,25, která je trošku kratší a tak samozřejmě i použitelnější pro nějaký taktický účely. Tech 5 nám nabízí všechno, co potřebujeme od moderní pistole. Nabízí nám rail, kam si můžeme dát svítilnu, po případě svítilnu s laserem. V základu máme zvýšený měřidla, skrz který se krásně kouká, a samozřejmě i možnost montáže kolimátoru, který má už rovnou destičku, kam se právě třeba vejde krásně i tenhle ten Holosun. Jinak, když se na tu pistoli podíváme a půjdeme pěkně odpředu do zádu, mimochodem je samozřejmě udělaná z nerezu, tenhle ten spodek tak je udělaný z takového speciálního materiálu, je to vlastně polymer, který krásně drží a hezky se nám s tím vším chová. Takže to taková, řekl bych, kombinovaná hybridní pistole, kde máme vlastně spoustu kovu, ale zároveň i polymer pro odlehčení. A když půjdeme tady takhle zepředu do zádu, máme tady pěknou mušku, máme tady samozřejmě přední výřezy, zadní výřezy taky. Muška je dostatečně vysoká na to, aby se s ní dalo fungovat i s tím kolimátorem, hledí stejně tak, aby nám to všechno pěkně dohromady fungovalo. Zároveň krásný, velký, dlouhý závěr, pod tím samozřejmě možnost montáže, právě jak už jsem říkal. A když přejdeme do té zadní části, tak tady najdeme ve spodní části potom ovládací prvky. Spoušť je v tuhletu chvíli, stejně jako u všech ostatních bulů, naprosto jemná, ale není to tolik jako u těch sportáků. Cítíme tam takovou hráz, kterou musíme překonat, aby vlastně se promáčkla ta spoušť a aby to spustilo, což je pochopitelně super, jelikož potřebujeme tady mít maličko tuší tu spoušť kvůli práci v rukavicích nebo v nějakých stresových situacích a tak dál. Okýnko vyhazovače, pěkně vybroušený lučík, tak aby jsme si mohli krásně tam zapřít tu ruku. Na druhé straně potom záchyt závěru, vypouštěč zásobníku. A když se potom podíváme, tak tady máme samozřejmě i pojistku. 1911 mají vlastně několik bezpečnostních prvků, máme tady bezpečnostní ozub, takže v okamžiku, kdy já vlastně budu chtít vypouštět ten bicí kohout, tak si jenom zmáčknu spoušť, kousek ho pustím, pustím spoušť a vlastně ta spoušť nebo ten bicí kohout mi zůstane na tom bezpečnostním ozubu, takže se nedotkne toho zápalníku tak, aby mohla ta pistole spustit. Naopak proti tomu, když to samozřejmě stisknu rovnou a budu to držet, tak mi dojede pěkně až na ten zápalník a ta zbraň mi spustí. Dalším bezpečnostním prvkem dlaňová pojistka a mám tady samozřejmě i manuální pojistku, která jde aktivovat pouze v nataženém stavu a je velice, velice pozitivní, ale zároveň je vlastně zmenšená, je tedy dělaná pro praváky, pro leváky, ale máme ji zmenšenou tak, aby nám nevadila při nějaké té taktické činnosti, s kterou vlastně budeme počítat při práci s touhletou zbraní. Jinak, jak říkám, ta spoušť je za mě naprosto perfektní. Líbí se mi odlehčený závěr, který vlastně potom nebude působit takový zpětný ráz, a jinak ta textura a ten grip tyhle z té zbraně, tím, že je to 2011 nebo model založený na 2011, tak je to vlastně všechno silnější, ale musím říct, že v té ruce se mi to drží opravdu krásně a krásně se mi s tím funguje. Když pak půjdeme dolů, máme tady zvětšenou vlastně takový magwell, zvětšený vstup do té zásobníkové šachty tak, abychom pomocí toho zásobníku vždycky našli ten správný směr, takže nám to hezky navede ten zásobník a dále už s tím můžeme fungovat a dělat s tím to, co budeme chtít. Nebudeme se tady ukazovat rozborku, protože za mě je to dost zbytečný, jelikož jsme viděli u spousty pistolí, takže vám to sem dám z jiný zbraně, ale víceméně je to úplně to samý. Vyčistíme si zbraň, zkontrolujeme, že je v bezpečném stavu.
V okamžiku, kdy to máme zkontrolovaný, stáhneme závěr do zadní polohy, tak aby nám to krylo vlastně tu část pro to rozebrání, vyndáme ten čep, můžeme stáhnout závěr s hlavní zvedením vratní pružiny a vratní pružinou. Potom to jenom vystrčíme dopředu, dáme tam vlastně to L-ko a celý to můžeme krásně rozebrat. Takže za mě není potřeba se to tady ukazovat zdlouhavě, ale můžu vám sem vlastně pustit ty zbylý záběry, které vlastně jsme na tohle to používáme. Jinak, co se týče manipulace, co se týče toho, jak se ta pistole drží, co se týče toho, jak se to chová, je to za mě velice, velice pěkná zbraň, která zkrátka nabízí spoustu možností, ať už pro sportovní střelce, nebo samozřejmě pro taktickou činnost, anebo pro jakoukoliv jinou disciplínu. Ať už máte rádi 2011, protože 1911, které jsou takhle modifikovatelný, anebo chcete dobrou spolehlivou zbraň, tak právě za mě Tech 5 od společnosti Bull Armory může být to pravý a určitě je to něco, na co byste se měli přijít podívat. Což mě přivádí k tomu vás pozvat k nám do Semil nebo do Olomouce, kde ji vlastně máme ve všech variantách, takže se tam klidně na ní můžete přijít podívat. A kdyby vás zajímaly nějaké další informace k téhle zbrani, nahoře fíčku dole v popisku videa najdete odkaz k nám na web a tam si všechno můžete pěkně najít, dočíst, pročíst a zjistit další informace. Díky moc, přátelé, mějte se krásně, tohle byl Tech 5 od společnosti Bull Armory na našem kanále Top Army Shopu. Moje jméno Lukáš a budu se na vás těšit někdy příštího dalšího videa. Ahoj.